Pojď nám prozradit pravdu. V rámci takzvaného obligátního piano se mi stalo, že si mám koupit Teslu. Já jsem si říkal, co teď, jako čím se budu živit. Ty platy jsou, myslím, že stále tragické. Ale já jsem si nějak na to nepřipravoval. Na vysokou školu jsi šel na základě snu. Ano, je to tak, že vlastně jsi jsem... zdálo něco. Že se mi zdálo, že jsem nevěděl, co potom po té konzervatoři jsem vlastně byl takový bezprizorní trošku. Učil jsem soukromně klavír, abych se nějak uživil. A zdál se mi sen, že mám jít prostě na JAMU, no, na vysokou školu takhle. Tak jsem zavolal na JAMU, jestli prostě nejsou přijímačky a oni mi říkají, jo, jsou příští týden, přijďte. Dobrý. Jo, už máme sice plno, ale jako můžete to zkusit ještě. Říkám, ale já jsem se nějak na to nepřipravoval. No tak s tím vám nepomůžeme, jako, jako je to příští týden. Takže jsem šel vlastně na přijímačky tak nepřipravený. Takže když se mě zeptali třeba, jakou operu jsem slyšel od Janáčka, tak já jsem si nemohl vůbec vzpomenout, ale vzpomněl jsem si, že týden předtím jsem nějak přepínal programy na televizi a tam zrovna byla Jenůfa, jako její pastorkyně. Takže jsem si vzpomněl, že je její pastorkyně. A jak se vám líbila? Já jsem říkal, no já jsem viděl asi 2 minuty, tak nevím. Tak oni se zatmělo před očima, že někdo, kdo chce jít na JAMU, že neslyšel vlastně Janáčka, protože v Brně, že jo, Janáček je prostě Janáčková akademie a Janáček je tam velmi jako vážený skladatel, persona, ale přesto vlastně zjistili, že třeba mám absolutní sluch na klavír, že když mi se tam třeba zapisovali intervaly a vždycky jeden tón vlastně zahráli, ten ti řekli a zahráli druhý a ten si měl zapsat. No a já, když už zahráli ten první, už jsem si ho zapsal, protože na klavíru slyším, jako který je to tón. Takže vlastně zjistili, že nějaký talent tam je, takže vlastně jsem byl jako třetí vlastně vybraný. Z nějakých 5, myslím, že nás bylo 5 nebo 6, tak nás vzali, no. A v průběhu studia jsem si doplnil Janáčka a všechny. Teď je to můj jeden z nejoblíbenějších skladatelů. Ale to je, ten sen je strašně zajímavý. Já jsem tady měl nedávno na podcastu skvělého markeťáka Lukáše Hrtoně, který kromě toho se zabývá sny. A určitě můžete poslechnout ten díl o snech a ten by to určitě dokázal vyložit, protože on tam popisoval, že ta snová vlastně část naší osobnosti je mnohem jakoby větší, nebo ta nevědomá, než vlastně ta vědomá, kterou my vnímáme a že ty sny nám často právě říkají a ukazují nám cestu, prostě to nějakým způsobem klíčují. Jo, takže jo, včera se mi zdálo, že si mám koupit Teslu. Tak... Jo, vidíš. Ono někdy to znamená, že třeba si to nemáš kupovat. No. Ale v tom se orientuje více Lukáš. No. Takže JAMU a tam si vlastně ty si na JAMU studoval skladbu. A tam jsi už se nějak jako dostali k tomu klavíru, že? Přesně tak, tam vlastně v rámci takzvaného obligátního piana, že jo, každý, všichni vlastně, ať už studuješ kontrabas klavír, teda studuješ kontrabas skladbu nebo operní zpěv, tak všichni vlastně mají povinný klavír, že jo, studovat klavír, kde začínají mnozí jakoby od začátku vlastně a nebaví je to, že jo, ale já jsem zrovna chtěl dobrou učitelku, která zjistila, že umím hrát, tak si říkal, víš co, Zdenku, já tě budu brát, jako kdyby si měl hlavní obor, jakoby druhý klavír. Takže jsem vlastně studoval skladbu a klavír, ač jsem to neměl jako hlavní obor, tak jsem vlastně tak mě brala jako klavíristu, že jsem hrál těžké věci a končil jsem vlastně skladbou klavírním koncertem Sergeje Prokofieva, který samozřejmě jsem nehrál s orchestrem, ale pro 2 klavíry, ale jakože vlastně jsem končil skladbou, která se běžně hraje jako běžně profesionální klavíriste, to také hrají jakoby absolventskou skladbu, takže jsem té úrovně jakoby dosáhl. To je úžasné, že vlastně ty jsi se k tomu dostal, takže jsi to vlastně miloval, je ten nástroj, což není úplně jakoby obvyklé, že řada muzikantů po nějaké době už jede tak nějak jako strojově, nebo aspoň mi to takhle jako přijde.
A to by se ten nástroj takhle vlastně vrátil, dostal, že? A dostal si to na super úroveň, že? Přesně tak. Řada pianistů vystudovaných vlastně učí v hudebce, mm-hmm. což nechci nějak devalvovat, že to je špatné, ale vlastně i ti, kteří chtěli nebo pomýšleli na koncertní mm-hmm. dráhu, tak vlastně tam se potom dostane fakt jeden ze sta. Mm-hmm. Ten, který prostě je nejlepší, nejvíc talentovaný, nejvíc tomu věnuje, obětuje tomu vlastně hodně času. Mm-hmm. Na ten čas je to velmi a i štěstí má, jo. Takže vlastně těch pianistů, kteří se živí tím, že koncertují, strašně málo. Většina vlastně učí potom na konzervatořích, na hudebkách. Já, který vlastně jsem to nakonec nevystudoval, ten klavír, nebo vystudoval, ale ne, nemám na to papír, tak se tím živím vlastně. Několik let jsem se tím živil, nebo i živím vlastně tím, že hrou na klavír, což je zvláštní. To je úžasné, to jsme. Myslím, by ten kontext právě toho, že se z té hudby jakoby nevytratí právě ta nějaká, řekneme třeba láska, nebo ta jakoby radost, že se z té hudby nestane nějaká rutina, ano. A že naopak se to vlastně v tobě nějak jako probouzí, to, co ti tvůj táta neřekl, že? A dostává se to vlastně jakoby ven a pak je z toho i vlastně výsledek, že? Je tady nějaké poselství pro lidi, kteří prostě chtějí něco dělat, tak když prostě několik let třeba dělají něco jiného, nebo ty překážky jsou prostě velké, tak když tomu věří, že prostě já chci dělat, já chci být herec, já chci být, já nevím co, markeťák, já chci být vynálezce, tak vlastně se k tomu můžou dopracovat tou vůlí, nebo tím, že vlastně nic není nemožné. Nic není nemožné. Nemusí to být prostě standardní cesta, ale může to být klidně nějaká obklika. Ano, ano. Nemusí to být fakticky jakoby studium, ale člověk se k tomu může dostat, tak, že? Tak. Super. Hele, a pak ještě mám dotaz, ty jsi pak pokračoval ještě v doktorandském studiu, to mě zajímá, proč, jo? Protože já vždycky si říkám, jo, proč vlastně, jako jasné, má to nějakou jako logiku, že se něco naučím, udělám nějakou jako práci, nějak se ještě posunu, dám nějakou hodnotu navíc. Jak jsi to měl? Ty měl jsi to skrz jenom ten jako papír? A nebo jsi v tom vnímal taky, že tě to ještě někde jako posune, protože pokud bys někde asi jako učil, tak asi v těch tabulkách budeš trochu jakoby dál, nebo je to tak, mělím se, kdybys učil třeba na JAMU, ano. Jako doktorant budeš mít o pár stovek jako větší pád, že ty platy jsou, myslím, že stále tragické, ale takhle to jakoby funguje. A nebo jsi tam měl fakt jako nějaké něco, že jsi chtěl ještě se nějak jako zdokonalit, nebo jestli to šlo vůbec jako ještě se v tom posunout přímo jako na škole? Jak to? No, budem prozradit pravdu. Ano, tak se musím přiznat, že to byl dost jakoby pragmatický krok, že jsem vlastně vystudoval skladbu na JAMU a teď jsem si říkal, a teď co? Nikde jako tě nezaměstnají jako skladatele, nebo že bys šel do fabriky, tady máme skladatele. Skladatele. Ano, přesně tak. A učit vlastně jsem skladba z těch učitelů skladby jako je na trhu víc než prostě je v žáku, že tam ta možnost nebyla. Klavír jsem učit nemohl, protože jsem na to neměl papír. A? Jo, vlastně, nebo bych byl vlastně velmi, v těch nejnižších tabulkách? V tabulce velmi nízko. Nešlo by o to, co jsi naučil, ale jaký přesně máš papír. Tak, přesně tak. Takže jsem si říkal, co teď, jako čím se budu živit. A byla tady možnost vlastně studovat ten doktorát, který se pojil s nějakým stipendiem, sice ne moc velkým, ale bylo to nějaký základ, takže jsem získal si čas nějaký, asi, nějaký čas i na to vlastně se nějak zorientovat a profilovat jako skladatel, takže jsem vlastně studoval doktorát, měl jsem nějaké stipendium a zároveň po večerech jsem třeba hrál právě v divadelních představeních na klavír nebo koncerty, s kapelou jsem jezdil, takže vlastně dohromady to dávalo nějaký smysl jako k uživení a ten doktorát mi nebral za tolik času, abych vlastně se tomu nemohl věnovat a navíc vlastně po těch třech letech jsem získal nějaký titul PhD jako doktorát, díky kterému, kdybych někdy v budoucnu učil třeba na vysoké škole, bych měl vyšší platovou skupinu.